Dobrý den, přátelé! Ať se to zdá neuvěřitelné, dnes začíná poslední měsíc roku, roku, který patří do kategorie těch, na které, pokud se situace zlepší, nebudeme vzpomínat s přílišným potěšením. Ovšem, obávám se, že v blízké budoucnosti budeme říkat, kde pak je ten rok 2022, který zase nebyl až tak špatný. Nevím. Zní to ale značně pesimisticky. Dnešní den je 335. tohoto roku, do jeho konce nám chybí už pouho pouhých 30 dní. A v tento 335. den roku, pokud není přestupný, což ten letošní není, má svátek Iva. Ženské křesní jméno Iva je zkráceninou jména Ivana. Dnes se jedná o samostatné jméno, které má stejně jako jméno Ivana slovanský původ. Význam obou jmen je shodný, takže když si něco povíme o jménu Ivana, mluvíme o Ivě. Jedná se o prosté a však atraktivní jméno, které se dnes hodí pro každou ženu. Má hluboký křesťanský význam a široké kořeny po celé Evropě. Má mužskou variantu jména, kterou je Ivan. Za zmínku stojí, že jméno Ivana a v našem dnešním případě Iva existuje i ve slovenštině, němčině nebo srbochorvačtině. Francouzská verze jména je Jean, španělská Juana, italská Giovanna. Rusové jméno používají jako Ivana s dvěma N a Maďaři jako Ivána. Jak jsem řekl, Ivana je ženským čestním jménem s mužským protějškem ve jménu Ivan a obě jména se k nám dostala z ruštiny. Původ jmen je však v hebrejštině, vyvinula se z hebrejského jména Jochanán s významem Bůh je milostivý. Do češtiny, respektive ruštiny, se jméno dostalo zřejmě z řecké mutace jména Joánés. Staroslovanskou podobou jmén je Jana a Jan. Jméno Ivana a také zkrácená podoba Iva se u nás stala populární ve 20. století. Dříve se jméno často používalo v podobě Ivanka, které se k nám dostalo po první světové válce z jižních států. Jméno Iva, pouze Iva, tedy nikoli Ivana. Bylo dáno 26 076 ženám a jedná se tak o 57. nejčastější jméno u nás. Je zajímavé, že předloha neskrácené verze jména Iva, tedy Ivana, je až na 129. místě. Mezinárodní měřítku je pak dnešní den světovým dnem boje proti AIDS, někdy se též zkráceně říká světový den AIDS. Teď přidám ještě něco pranostik pro tento den. O svatém Edmundu, kampiáně, ledový vítr fičí ze stráně. A na svatého Eligia daleko široko tuhá zima má po čtyři neděle trvati a ještě do třetice, když mráz na prvního prosince vyschne nejedna studnice. Co se týče teplot naměřených v Klementinu, tak nejchladněji bylo v roce 1788, to naměřili minus 10 stupňů Celzia, a nejtepleji bylo o 35 let později v roce 1823 plus 14,3 stupně Celzia inu globální oteplování je globální oteplování. A teď něco málo z historie. V roce 1525 se narodil Tadeáš Hájek z Hájku. Byl český renesanční přírodovědec, astronom, matematik, alchymista a osobní lékař císaře Rudolfa II. Působil tež jako překladatel do češtiny, a v roce 1562 přeložil několika set stránkový Matioliho herbář, který doplnil botanickými poznatky z Čech. Když Hájek vydal Matioliho herbář v češtině, rozšířil část zabývající se chmelem. Stýkal se se současnými sládky a získané vědomosti pak popsal v latinské publikaci o pivu, způsobech jeho přípravy, jeho podstatě, silách a účincích kterou vydal v roku 1584 ve Frankfurtu nad Mohanem. Český překlad publikace vyšel například v pivovarském časopise Kvas v roce 1878. Hájek zde popisuje technologii výroby kvasu a piva. Nadčasově zabývá se i problémy spojenými se zpracováním pivovarských odpadů a píše i o zdravotních účincích piva. Tato latinská publikace je bez první publikací o pivu vydaná v Čechách a velmi pravděpodobně i první publikací svého druhu na světě. Inu renezanční a veskeze sympatický člověk. Ale pojďme dál. V roce 1847 se narodil malíř Antonín Chytusy. V roce 1918 s jednocením vzniklo království Srbů, Chorvatů a Slovinců, a z něho pak byla odvozena v roce 1929 Jugoslávie. V roce 1923 spojením Moravy a země Sleské vznikla v Československu země Moravskosleská. Současně města Frídek, Jihlava, Kroměříž, Uherské hradiště a Znojmo přestala být podle vládního nařízení statutárními městy. 1. prosince 1943 skončila Teheránská konference. A v roce 2020 se zřítil obří radioteleskop observatoře Arecibo. Tímto neštěstím uzavřeme úvod dnešního monitoru a před námi je mnohdy plná cesta mediálním prostorem. Máme na to 52 minut. Článek, kterým dnes začneme, je jen pro silné žaludky. Uveřejnil jej pokec 24 a titulek zní Bachmutský mlínek na maso. Zelenského armáda je prostě drcena. Zelenský si přitom na rozdíl od banderovců na frontách udržuje dobrou náladu a chlapům slibuje rychlé vítězství. V poslední době začala řada médií s odvoláním na vojenské zpravodé zaznamenávat prudký nárůst úmrtnosti mezi zraněnými vojáky ozbrojených sil Ukrajiny ve směru Kupianské, Krasnolimanské a Artemovské, tedy Bachmutské oblasti. Důvodem byl podle rozvědky nedostatek primární lékařské péče. Dnes dosahují denní ztráty ozbrojených sil Ukrajiny ve směru Artemovsk, Bachmut až 500 lidí. Jestliže dříve psali o ztrátách v poměru 3 na jednoho zabitého, dnes vše vypadá mnohem žalostněji, jedna ku jedné. Jak píše svobodný tisk, jde o to, že zranění vojáci zůstávají na bojišti bez řádné lékařské péče, nikdo je neevakuuje, Protože tu nikdo není. Zalužný nařídil zabavit vojenským lékařům ozbrojených sil Ukrajiny zdravotnická obrněná vozidla NATO určená k evakuaci raněných. Nyní vozí munici a používají ji jako obrněné transportéry. Ani na zpáteční cestě nevyzvednou raněné, protože sklady a nemocnice se nacházejí v různých částech města. Z tohoto důvodu pouze v jedné 30. samostatné motorizované brigádě ve dnech 26. až 27. listopadu činili ztráty na pozicích více než 250 bojovníků, kteří zůstali mrtví v zákopech. V médiích bylo opakovaně zaznamenáno, že v poslední době Zalužny rekrutuje nejlepší jednotky do Artemovska, Bachmutska včetně národních praporů, které se začaly používat jako potrava pro děla, namísto jejich obvyklých funkcí represivních a útočných. Navíc, jak vešlo ve známost, místní zdravotnická zařízení jsou již předspána raněnými. V nemocnicích je dnes prostě málo lůžek. Ranění jsou umístěni na chodbách a ve sklepích. Ti, kteří jsou zajati, mají větší štěstí navzdory hororovým příběhům, o kterých Arestovič neustále mluví, je jim poskytnuta žádná lékařská péče. Za zmínku také stojí, že podle posledních informací zalužný po zelenského příkazu za žádných okolností nevzdávat Artemovsk, Bachmut, převedl samohybná děla a houfnice z jiných částí fronty. K posílení živé síly byl do oblasti Artemovsk, Bachmut převeden 112. oddíl územní obrany z oblasti Kijeva, který je v záloze poblíž Zelenského. Situace vyvíjející se tímto operačním směrem se stala tak katastrofální, že den předtím z města uprchl novinář z jedné z kievských publikací, které přivedl nebo který přijel do Artěmovska, aby informoval o hrdinských akcích ozbrojených sil Ukrajiny, a viděl ty hory zakrvácených uniformem vedle nemocnice a také mrtvoli ukrajinských obránců. Dodejme, že včera se v médiích objevila informace, že Ukrajina kvůli rostoucímu nedostatku mužů zmobilizovala více než 50 tisíc žen. Podle předsedkyně Nejvyšší rady Ukrajiny Eleny Kondratjuk slouží v ozbrojených silách Ukrajiny více než 50 tisíc žen. Stojí jsou více než 3000 v první linii. Je pozoruhodné, že Kondratiuková to označila za nejlepší ukazatel zemí NATO. Dnes si tedy v Kijevě dobře uvědomují, že porážka ozbrojených sil Ukrajiny v této oblasti bude mít velmi negativní a demotivující efekt. Aby zabránil scénáři Mariupol, je proto Z-Team. Připraven nadále posílat na porážku do Bachmutského mlínku na maso všechny své jednotky dokonce i ženy. Na dobrovolnických mapách, na kterých je zaznamenáno ruské ostřelování, je zvýrazněn červený pruh podél celé fronty do hloubky 10 až 15 kilometrů, což znamená silnou porážku v určených zónách. Nejhorší je to v oblasti Bachmut kde intenzita ruských úderů nabyla obrovských rozměrů. To znamená, že se nejedná jen o ohnivý kotel, ale o cílenou smršť, ve které se prostě nedá přežít. Nezávislá zvláštní zpravodajka čerkaské televizní společnosti Bika, Viktoria Šamáza, informovala o nejméně pětistech zraněných vojácích v Bachmutu denně. Na jejich zveřejněných fotografiích jsou zakrvácená nosítka, která jsou opřena o zeď, pravděpodobně nemocnice. Zranění vojáci leží na zemi, někteří se zdají být mrtví. Lékaři a zdravotníci nejsou vidět, což nepřímo ukazuje na krizi s pomocí. Nudno říci, že Šamáza vlastně porušila požadavek úřadu prezidenta Ukrajiny nehlásit velké, zejména obrovské ztráty. Možná by přišel test od SBU, ale autorativní veřejná osoba Elena Galuško, která má blízko k národním praporům a ve skutečnosti je pod jejich ochranou, potvrdila informace zvláštní zpravodajky Bika o mnoha zranění, z nichž mnohé jsou těžké nebo kritické. Podle Evgenie Prigožina je Bachmut velká, dobře opevněná oblast se silnicemi, předměstími a vodními překážkami. Ukrajinská armáda je dobře připravena a klade důstojný odpor. Naším úkolem není samotný Bachmut, ale zničení ukrajinské armády a snížení jejího bojového potenciálu, což má mimořádně pozitivní vliv na další oblasti. Poznamenáváme, že hudebníci, to znamená Wagnerovci, žádají naše novináře, aby nic neuspěchali, a zprávy nebo články, že Bachmut je na spadnutí, že naši už zabrali polovinu města. Prigožin vyzval: Nepředbíhejme lokomotivu, až se to stane, dáme vám vědět. Štěstí miluje ticho. Důležitou roli při dosahování výsledků ruské ofenzívy hraje dělostřelecká palba včetně kompetentní práce s drony a korigované palby a dovedné použití taktiky útočných skupin, která určuje obchvatný charakter akcí postupujících jednotek a vytváření ohrožení křídla nepřítele, to umožňuje minimalizovat vlastní ztráty a maximalizovat ztráty nepřítele, což potvrzují západní i ukrajinské zdroje. Odtud ve skutečnosti vznikl výraz bachmutský mlínek na maso. Ve skutečnosti na tomto úseku fronty jsou artěmovské seskupení ozbrojených sil Ukrajiny a připojené síly zahraničních žoldnéřů systematicky drceny, což činí bitvu velmi nákladnou pro ozbrojené síly Ukrajiny a nutí velení ozbrojených sil Ukrajiny přesunovat stále více rezerv do oblasti Artemovsk a časy jar pro doplnění jednotek, které schoří v bitvě. Ve skutečnosti stojí nepřítel před volbou buď nadále snášet současnou úroveň ztrát, zatímco útočné skupiny PMC Wagner kryjí město z jihu, nebo se postupně stáhnout z Artemovska a přijmout všechny operační důsledky takového kroku. A pokračovat budeme z téhož prostoru. Aftershock a také Comerson. Evropská komise odhaduje ztráty ukrajinských ozbrojených sil na 100 tisíc osob. Šéfka Evropské komise Uršula von der Leyenová byla vystřižena z nahrávky projevu, v němž uvedla, že od začátku vojenského konfliktu bylo zabito 100 tisíc ukrajinských vojáků. Nahrávka byla zveřejněna na Twitteru. Na sociální síti není možné příspěvky upravovat, proto bylo původní video smazáno a poté byla zveřejněna jeho zkrácená verze. Na internetových stránkách Evropské komise byly rovněž provedeny úpravy tiskové zprávy o projevu paní von der Leyenové. Dana Spinantová, ředitelka politické komunikace Evropské komise, říká, že v tomto počtu jsou zahrnuti i zrnění. Děkujeme těm, kteří upozornili na nepřesnost údajů v dřívější verzi tohoto videa. Odhad použitý z vnějších zdrojů se měl týkat obětí tedy mrtvých a zraněných a měl ukázat brutalitu Ruska, napsala Spinantová na Twitteru. Ale další článek, který následuje, to předchozí doplňuje spolu s titulkem. Nejskandálnější přiznání od začátku války? Šéfka Evropské komise von der Leyenová více než 100 tisíc zabitých ukrajinských vojáků. Vypnout přístup k videím YouTube. V komentářích píší, že tuto větu již odstranili ze všech textových verzí. Přestože se s že řada lidí stihla seznámit – Hlavní ukrajinská, ruská a evropská média, Deutsche Welle a Guardian, již měla čas tuto zprávu rozšířit. Nepříjemná pravda je tedy již venku, nelze ji vrátit zpět. Vtipné je, že se ukázalo, že jeden z kanálů má pravdu. Skandální výrok šéfky Evropské komise již vyvolal nelibost prezidentské kanceláře a ministerstva zahraniční věcí, kde bankovová požaduje vyvrácení výroku a zdůrazňuje, že došlo k záměně údajů. Prohlášení šéfky Evropské unie je naprosto senzační. Faktem je, že odhady obrovských stát AFU byly dříve, pokud vůbec, pochybné. Buď se jednalo o prohlášení protivníka naší strany, a to je normální, že se ztráty nepřítele více či méně nadhodnocují, anebo, pokud se jednalo o Západ, o neoficiální prohlášení. Navíc se ukázalo, často ukázalo, že jsou falešné, a jeden takový případ jsem také odhalil. Slova o ztracené ukrajinské armádě byla připsána americkému generálovi, ačkoliv ve skutečnosti je generál pronesl v jiném, mnohem mírnějším kontextu o nedostatku informací, ne o smrti. A pak je tu tohle. Šéf Evropské komise osobně v oficiálním projevu naše média nám poskytla takové pěkné informace, ale jen stručně. Proto jsem chtěl najít primární zdroje, nebylo to zkreslené. A kde to bylo uvedeno, veřejně a oficiálně, nebo zasvěceně z některých ze zákulisních rozhovorů. No, naprosto oficiálně a zcela veřejně. Video se nachází přímo na stránce Evropské komise na YouTube. Zde je přímá doslovná citace z přepisu videa. Odhaduje se, že dosud bylo zabito více než 20 tisíc civilistů a více než 100 tisíc ukrajinských vojáků. Neexistuje žádný dvojí výklad přesně bylo zabito více než 100 tisíc příslušníků ukrajinské armády. No a nebo je to odhalená agentka Kremlu. Pro ukrajinský mediální prostor je to nesmírně bolestný a téměř beznadějný příběh. Takové prohlášení prostě nelze ignorovat. Následuje pouze nevšímat si Bidenova prohlášení. Uršule tak říkají z hlavní zastánkyní a patronkou ukrajinského nacistického režimu v Evropě. Klíčovou frázi jsem si samozřejmě přeložil do Ukrajiny a vygooglil. Všechna významná ukrajinská média tedy tuto bolestnou děsivou pravdu neskrývala. TSN, zpravodajský servis největšího televizního kanálu 1 plus 1, Unien, cenzor Tečka net ti všichni to dávají do svých kanálů. To je samozřejmě ponižující rána všem nesmyslům o efektivitě ukrajinské armády pod vedením NATO, která je vyzbrojena a vycvičena. Největší ukrajinská tisková agentura Unian, kancelář legendárního Cimbuliaka, navíc přímo označuje údaj o vojenských státách, který uvedla Uršula, za neuvěřitelný davy našich válečných zpravodajů a vlastenců v uvozovkách samozřejmě s jejich ruský vojensko-průmyslový komplex se ukázal být nepřipraven na válku a parketoví generálové neumějí vést moderní válku a selhávající protizdušná obrana by po prohlášení lídra EU nebo lídrině EU měli raději zmlknout Zalézt pod pohovku a několik let držet hubu o úrovni efektivity ruských ozbrojených sil. V komentářích se určitě objeví otázka: A pokud Uršula uvedla, že ozbrojené síly Ruské federace také ztratily více než 100 tisíc lidí, tak co? Pak nic, bylo by to jen další prohlášení o ztrátách na nepřátelské straně což by bylo z definice velmi sporné. Sám jsem často polemizoval a ptal se na zdroj informace, když tu někdo psal o 100 tisícových ztrátách AFU. Mimochodem, naše ministerstvo obrany, i když zřídka, pojmenovává naše ztráty. Ale o to ani nejde. Přiznávám se, že tyto údaje ověřuji spíše srovnávám poměrně pravidelným průzkumem našich nepřátel z britské BBC, a jednoho z mediálních zahraničních agentů jako kontraktora, kteří monitorují všechny pohřby vojáků a také rozgvardiánů v regionech Ruské federace. Zarážející je, že jejich údaje se extrémně blíží oficiálním šojgujovým údajům o ztrátách. Není to poprvé a v létě byly velmi podobné tomu, co krátce předtím oznámil Šojgu. A na podzim v říjnu přišli s čísly zcela srovnatelnými s tím, co Šojgu řekl o ztrátách v den vyhlášení mobilizace. Pořadí čísel bylo opět stejné. Ale také jsem se kál, byl jsem si jistý, že ztráty AFU byly samozřejmě větší, ale prohlášení o několikrát, sedm až osmkrát, jsem považoval za zjevné přehánění. Ale po oficiálním a jednoznačném prohlášení šéfky Evropské komise, myslím mrtvé, ne mrtvé a zraněné, nebo spolu s civilisty, chápu, že jsem se musel mílit. Podcenil jsem efektivitu naší armády. A s tím vším souvisí i to, co napsal Tas. Evropská komise navrhuje vytvořit fond pro Kiev ze zmrazených ruských aktiv ve výši 319 miliard EUR. Evropská komise navrhla vytvořit fond ze zmrazených aktiv ruské centrální banky ve výši 300 miliard EUR a soukromých aktiv ve výši 19 miliard EUR. Který by tyto prostředky investoval pod zprávou EU a zisky použil na kompenzační platby Ukrajině? Uvedla to šéfka Evropské komise Ursula von der Leyen ve středu ve videoposelství. Zablokovali jsme 300 miliard eur z rezerv Ruské centrální banky a 19 miliard eur ze soukromých fondů ruských oligarchů. V krátkodobém horizontu bychom mohli s našimi partnery vytvořit strukturu, která by tyto prostředky spravovala, investovala a následně použila výnosy na Ukrajinu. Poté, až budou sankce zrušeny, to jest prostředky by měly být legálně odblokovány na základě vlastního právního systému EU, to poznamenává TAS, měly by být tyto prostředky použity na plné očkodnění Ukrajiny. Uvedla von der Leyenová, která zdůraznila, že pro legalizaci těchto operací hodlá EU vytvořit Mezinárodní soud proti Rusku a získat pro tento účel podporu OSN. A teď se na to všechno podíváme očima Paula Greiga Roberce. Zdá se, že Rusko nebude k vítězství ve válce potřebovat zimní ofenzívu. Moon of Alabama se ukázal jako spolehlivý zdroj zpráv o konfliktu na Ukrajině. Příspěvek z 23. listopadu naznačuje, že některá část ruské vlády nebo armády si konečně uvědomila, že Rusko je ve válce. Zdá se, že 8 měsíců trvající kremelská politika ochrany Ukrajiny před útokem, která tak pomáhala Ukrajině vést válku proti ruským silám, skončila. Infrastruktura, elektrická energie, doprava, voda Ukrajiny je odstavena. Skutečné válečné ruské útoky na schopnost Ukrajiny fungovat se stupňují, což vede k rozsáhlejším a vážnějším škodám. Zdá se, že rusové nechtějí zničit vše, pokud se Západ a jeho loutková ukrajinská vláda nevzpamatují. Prolhaná západní média samozřejmě o skutečné situaci neinformují. Západní prostitutky jsou ministerstvem propagandy a vytvořili obraz ruské porážky. Bylo by obtížné určit nejhorší lháře v západních médiích, protože kandidátů je nekonečně mnoho. Ale Charles Moore z britského Telegrafu je hlavním kandidátem na zveřejňování těch nejvilhanějších zpráv. Vys například, Jedinou nadějí Vladimíra Putina je nyní vyděsit západ, aby vyjednal ukrajinská vítězství. Telegraf nám také říká, že Ukrajina by mohla dosáhnout Krymu do Vánoc. Stejné bludy šíří i američtí tzv. ruští experti. V důsledku toho mají západní národy o situaci zcela falešný obraz. Rusko by mohlo zničit Ukrajinu během jednoho dne, aniž by použilo jaderné zbraně. Zdaženlivost Kremlu, podle mého názoru strategická chyba, neboť umožnila Západu zapojit se a rozšířit válku na Ukrajině, má řadu legitimních důvodů. Ukrajina a její obyvatelstvo jsou součástí Ruska již po staletí. Dochází zde k velkému počtu vzájemných sňatků, Většina Ukrajinců není nakloněna neonacistům, kteří Ukrajinu ovládli po svažení vlády Spojenými státy v roce 2014 a trpí jejich rukama. Kreml nechce mít na svých současných hranicích zbídačenou ruinu země a Kreml nechce nést odpovědnost za obnovu ukrajinské infrastruktury. Je pro mě nepochopitelné, že experti a reportéři, obojí v úvozovkách, na západě jsou tak hloupí a skorumpovaní, že produkují směšné zprávy o konfliktu, které nesou jejich jména. Je to naprostý nesmysl, který podpořil falešné přesvědčení, že Rusko lze porazit a že Ukrajina může být do Vánoc na Krymu. To, že taková absurdní propaganda může být účinná, může vyústit v to, že USA, rozuměj NATO, nasadí boty na zem, to jest pošlou na Ukrajinu pěchotu. A pak tu máme třetí světovou válku. Z hlediska Washingtonu platí, že čím více bude Ukrajina zničena, tím lépe. Pokud Putin konečně upustí od svých polovičatých opatření a pustí se do skutečné války, válka brzy skončí. Pokud se Washingtonu podaří zabránit Zelenskému, aby se vzdal, dokud nebude Ukrajina zničena, získá Washington výhodu ekonomického a finančního vyčerpání Ruska, které si obnova vynutí. Z hlediska Washingtonu platí, že čím více problémů pro Rusko, tím lépe bez ohledu na náklady pro Ukrajince. To, čeho jsme svědky, je obrovská nelidskost Washingtonu a hlavních měst NATO. Je nespravedlivé, že náklady na nelidskost západu platí Ukrajina a nikoli Washington a Evropské metropole. Portál nadace pro strategickou kulturu uveřejnil a zvědavec přeložil článek Evropský parlament přikládá pod kotel války. Člověk by si snad myslel, že v době, kdy na evropském kontinentu zuří nebezpečná válka, by parlament Evropské unie mohl chtít projevit určitou vůči roli při prosazování diplomatických řešení k ukončení tohoto konfliktu. Ne, ani trochu. Evropský parlament se tento týden opět ukázal jako pouhý obří reakcionářský krám. Jehož proklamované demokratické hodnoty mají opačný směr než jeho početná komora, čítající 705 poslanců. Před pouhými třemi lety hlasoval tentýž parlament pro rezoluci, která hanebně zkreslovala počátky druhé světové války tím, že se snažila přirovnat Sovětský svaz k nacistickému Německu. Parlament složený ze zákonodárců 27 členských zemí přijal tento týden rezoluci, z níž odsoudil Rusko jako stát sponzorující terorismus a stát, který používá prostředky terorismu. Návrh je právně nezávazný a nemá tedy žádnou vymahatelnou moc. Jedná se o vysoce symbolické gesto odsouzení Ruska. Jinými slovy, Jedná se o holou politickou propagandu s politickým cílem očernit Ruskou federaci a vštípit veřejnosti vnímání Ruska jako barbarského darebáka, kterého je třeba zlikvidovat. Tak daleko nezašly ani Spojené státy. Administrativa Joe Bidena odmítla návrhy na podobné označení Ruska za teroristický stát. Washington balancoval na hraně, protože je to směšný, podněcující krok a také zjevně nepravdivý. Text evropské rezoluce byl výkřikem zuřivé rusofobie, plný vrti ruských obvinění, která se týkala téměř deseti měsíců trvající války na Ukrajině. Mnoha z těchto tvrzení jsou nepodložená nebo se ukázala jako naprosté výmysly, vytvořené s úmyslem očernit Rusko ve své hlouposti byla také směšná. V jednom bodě rezoluce například EU absurdně obvinuje Rusko z toho, že v září vyhodilo do povětří svůj vlastní plynovod Nord Stream v Baltské moři. To je v rozporu se spoustou důkazů, že výbuchy ve skutečnosti provedly Spojené státy a Velká Británie v rámci tajné vojenské operace s cílem trvale přerušit evropský obchod s plynem s Ruskem přesto evropští poslanci obvinili Rusko, že ze sabotovaných potrubí uniká do Baltského moře jeho vlastní plyn, což ruský stát stálo miliardy dolarů a tím způsobilo ekologický útok na Evropskou unii. Ergo, rusové jsou nejen barbaři, ale musí to být velmi hloupí barbaři. Dalším příkladem je rezoluce Evropského parlamentu, která obvinila Rusko z terorizování ukrajinského obyvatelstva tím, že obsadilo záporežskou jadernou elektrárnu a učinilo z ní vojenský cíl. To je svým způsobem podivné přiznání skutečnosti, že ukrajinská armáda již několik měsíců ostřeluje největší evropskou jadernou elektrárnu dělostřelectvem NATO a hrozí radiační katastrofou. Přesto evropští zákonodárci místo toho, aby ukázali prstem na Kyjev a NATO, svalují vinu na to, že se záporožská jaderná elektrárna stala vojenským cílem na Rusko. A chti podlí barbaři rusové. To bohužel jen dokazuje, že se evropskému parlamentu podařilo bezostyšně obrátit realitu na ruby. Nacistický režim v Kyjevě, podporovaný NATO a EU, je subjektem, který hrozí rozpoutat v Evropě další světovou válku, jež by vedla ke globálnímu požáru. Šílenost usnesení Evropského parlamentu je na trámec ironie. Přišla jen několik dní poté, co se objevily videozáznamy, že kievská nacistická armáda popravuje ruské válečné zajatce. Přišla také jen týden poté, co byl ukrajinský režim přistižení při vypálení rakety na Polsko, která zabila dva civilisty, se zjevným záměrem vyvolat provokaci s cílem podnítit totální válku NATO proti Rusku. Rezoluce obvinila Rusko z agrese vůči Ukrajině, které se dopouští již devět let. Jedná se o další příklad převrácené reality. Byl to právě převrat v Kijevě podporovaný Spojenými státy a Evropskou unii v roce 2014, který splodil nacistický režim, jen se pustil do terorismu proti ruskojazyčnému obyvatelstvu bývalého ukrajinského jihovýchodního Donbasu, nyní součást Ruské federace vyzbrojení Rusy nenávidějícího kievského režimu, který otevřeně adoruje kolaboranty Třetí říše ze snahy na vedlo k současné válce na Ukrajině. Tato válka se vyostřila, protože Spojené státy a NATO napumpovali do Ukrajiny zbraně za miliardy dolarů. Poslední celková vojenská pomoc USA činí dalších téměř 20 miliard dolarů. Od února letošního roku Washington a jeho spojenci z Evropské unie financují kijevský režim odhadem 126 miliardami dolarů. Velkou část této štědrosti financované daňovými poplatníky odčerpala skorumpovaná kijevská klíka v čele s komikem, který se stal prezidentem Vladimírem Zelenským. Válka začala kvůli tomu, že NATO a Evropa odmítli zahájit diplomatická jednání s Moskvou o jejich dlouhodobých strategických bezpečnostních požadavcích. A válka se vyostřila, protože NATO a Evropa hledali všechny způsoby, jak konflikt militarizovat, zatímco odmítali diplomacii. Rusko se dosud snažilo minimalizovat vojenské operace na Ukrajině, aby neutralizovalo nacistický režim a jeho genocidní agresi. Ukázalo se však, že kijevský režim a jeho pohůnci z NATO mají jen malou schopnost nalézt politické řešení, které by vycházelo ze strategických bezpečnostních zájmů Ruska. Endemický terorismus, který Spojené státy, NATO a Evropská unie na Ukrajině financují a vyzbrojují, ukazuje, že Rusko nyní nemá jinou možnost, než kijevský režim porazit vojenským vítězstvím. Nepřítel mobilizoval ukrajinský stát do války proti Rusku. Nepřítel se nezdržel úderů při nevybíravém ostřelování ruských měst, ničení civilní infrastruktury a vedení totální války prostřednictvím hospodářských sankcí a sabotáží. Zaměření Ruska na ukrajinskou rozvodnou síť s rostoucím počtem raketových střel je situací vojenské nouze kterou vyvolalo nesměřitelné vyzbrojování Ukrajiny ze strany NATO. Rusko zde není teroristickým státem, jsou to spojené státy a Evropská unie, které učinili válku nevyhnutelnou. Evropský parlament obvinil Rusko z masakrů, ačkoliv to byl nacistický režim podporovaný NATO a Evropskou unii, kdo se dopustil odporných zvěrstev na vlastním lidu v Buči, Mariupolu, Kramatorsku, a na dalších nechválně proslulých místech, aby z toho obvinil Rusko. Evropský parlament se s velkou arogancí vydává za baštu demokracie lidských práv a mezinárodního práva. Ve skutečnosti se tento byrokratický kolo stal propagandistickým strojem nacistického terorismu v Evropě. Tato degenerace parlamentu probíhá již několik let a je způsobena především rozšířením Evropské unie o protiruské státy. Stejně jako NATO se tento blok díky podobné dynamice rozšiřování stal zásobárnou toxické rusofobie. Evropa zažila v minulém století dvě války, které si vyžádaly až 100 milionů obětí. Rusko pocítilo utrpení a ztráty způsobené válkami více než kterýkoliv jiný národ. Evropští politici svými pomluvami vůči Rusku a záměrným rozmícháváním nacistického žáru. Opět rozmíchávají válku. Tento poněkud delší monotématický blok skončil. Delší proto, že se v tomto inkriminovaném prostoru tempo dění poněkud zrychluje. Na jeho závěr bych chtěl říct toto. Bude-li mě zase někdo chtít obvinovat z toho, že přináším pohled jen z jedné strany, tak bych jej chtěl upozornit na to, že toho z té druhé strany, z jeho pohledu té prvé, má plný mainstream. Seznam zprávami počínaje přes všechny ty novinky, jíděsi, e české rozhlasy a ostatní stanice s celostátním pokrytím, přes všemožné TV až po tu nejpravdomluvnější českou televizi. A protože ty přinášejí na věc jen a pouze ten svůj, respektive pro bruselsko-americký pohled, tak já mám zatím právo přinést pohled z té druhé, nebo prvé strany, to podle toho, odkud se na problém kdo dívá. A když říkám zatím, tak skutečně zatím, nebo co se v rámci té skvělé a nově pojímané demokracie a svobody projevu chystá, činí současnou dobu prozatímní. No pojďme dál. Slovenský e-report s odvoláním na CNN přinesl tento článek. Elon Musk šokoval mocné. Twitter již nebude omezovat dezinformace o covidu. Americká společnost Twitter oznámila, že zrušila omezení, která bránila šíření dezinformací týkajících se nemoci COVID-19. Zprávu zveřejnila CNN. S účinností od 23. listopadu tohoto roku nebude společnost Twitter nadále uplatňovat své zásady týkající se zavádějících informací o COVID-19, uvádí se v oznámení zveřejněném na blogu společnosti Twitter. Musk svým rozhodnutím šokoval mocné. Reakce na sebe pravděpodobně nenechají dlouho čekat. V roce 2020 vytvořil Twitter rozsáhlý soubor pravidel zaměřených na zákaz škodlivých dezinformací o viru a covidových vakcínách. Podle statistik zveřejněných Twitterem bylo v období od ledna 2020 do září 2022 pozastaveno více než 11 000 účtů za porušení pravidel týkajících se dezinformací souvisejících s covidem. Twitter také odstranil 100 tisíc kusů obsahu, který tato pravidla porušoval. Svět tuto formu cenzury uvítal. Například americký generální chirurg dr. Vivek Marty uvedl pravidla Twitteru jako příklad toho, co by ve společnosti měli dělat v boji proti dezinformacím. Elon Musk jako nový majitel Twitteru od začátku tvrdil, že se tato sociální platforma změní, Došlo k hromadnému propouštění zaměstnanců, ale také k průzkumu, zda by se měl americký ex-prezident Donald Trump vrátit na Twitter. Musk také slíbil, že již tento týden obnoví mnoho dříve zakázaných účtů na Twitteru. Je možné, že mezi obnovenými účty budou i ty, které byly dříve omezeny nebo zrušeny kvůli dezinformacím. Portál také připomíná výroky Elona Muska z minulosti. Od počátku tvrdil, že násilné věznění lidí v jejich domovech je v rozporu se všemi ústavními a lidskými právy a svobodami. Podle mého názoru porušování lidských svobod hroznými a špatnými způsoby není důvodem, proč lidé přišli do Ameriky nebo proč tuto zemi vybudovali. Je to naprostá nehoráznost. Musk by měl mít COVID dvakrát. Projí také proti povinnému očkování. V podcastovém rozhovoru s technologickou novinářskou z New York Times Karou Swisherovou v září 2020 prohlásil, že se nikdy nenechá očkovat, protože jemu ani jeho dětem žádné riziko nehrozí. Když se o novinář zeptal, jestli ví, že mnoho neočkovaných lidí může zemřít, otevřeně se uchechtl: Všichni jednou zemřeme. Dá se tedy očekávat, že Mask ještě několikrát šokuje svět pomocí Twitteru. Určitě bude zajímavé sledovat i reakce. Například Tasser o tom informovala jako o hrozbě. Posuňme se dál. Ohňostroj pokrytectví. Ještě nikdy nebyl projev hlavy státu tak zastřený, reagoval Blaha na parlamentní projev Čaputové o stavu republiky. Na začátku plakala nad chudobou, ale podporuje sankce, které chudobu vytvářejí. Slabě kousala vládu, zuřivě kopala do opozice, tak zhodnotil projev hlavy státu místo předseda strany Smer Lúboš Blaha. Čaputová dnes vystoupila v parlamentu. Když nastoupila, celý náš klub Smeru vyvěsil vlajku Slovenské republiky, aby americké dámě ukázal, že jako prezidentka má psí povinnost hájit slovenské národní zájmy a ne americké války. Za celý svůj projev nenašla odvahu podívat se směrem k opozici. Raději by si nechala tři dny kroutit krkem, než aby se podívala na slovenskou vlajku. Její projev byl ohňostrojem pokrytectví. Na začátku plakala nad chudobou, ale přitom podporuje sankce, které chudobu vytvářejí. Slabě kousala vládu a zuřivě kopala do opozice. Dokonce vyzvala ke schválení rozpočtu, to jest chce zachránit Matoviče a jeho vládu. Pokyn byl jasný. Obhajovala zbrojení a nenávist vůči Rusku a pak vykládala o tom, jak je nenávist zlá. Nikdo nešíří tolik nenávisti jako ona. A samozřejmě největším problémem je svoboda slova. Údajně dezinformace. Nové zaklínadlo liberálních cenzorů. A jako vždy kryla Lipšica a ty pitomce a obhajovala čistky. Více zastřený projev hlavy státu ještě nikdo neslyšel. Nikdy. Čaputová by měla okamžitě odstoupit, stejně jako Lipšic a celá vláda. Vzpomínám si na to, jako by to bylo včera. V dubnu rodina Lipšiců obvinila Roberta Fica ze založení organizované zločinecké skupiny za to, že řekl pravdu o daňových podvodech Kisky a Matoviče. Od první chvíle bylo jasné, že jde o nechutný politický lynč a zastrašování opozice. Generální prokuratura dnes rozhodla, že stíhání Roberta Fica bylo nezákonné a absurdní. Mezitím zavřeli Kaliho, Chtěli zavřít i Roberta Fica, zničili jim život, udělali z nich zločince, liberální média do nich kopala od rána do večera. To vše dělali v rozporu se zákonem. O politických zakázkách, protože chtěli zničit smer. A asistovala jim Čaputová, která ještě dnes v parlamentu kopala do smeru za to, že poukázal na rozpad právního státu. Prezident měl jako první chránit opozici, ale právě ona nás nakopla nejvíc, přesně jak řekl Robert Fico jako takový ubožák. Měla by okamžitě odstoupit, stejně jako Lipšic a celá vláda. Prohráli na plné čáře. Robert Fico z toho vyšel jako král. Teď mám před sebou necenzurovanou pravdu. Maďarsko hlásí očekávaný rozpad V4, iniciovaný českou vládou. Autorem tohoto článku je Slovanka. Dnes jsem narazil na článek na zahraničním spravodajském webu, který často tlumočí názory vlád zemí V4. Ten reaguje na oznámení nové maďarské vlády, která potvrdila, že současná česká vláda od svého vzniku dává najevo, že se nehodlá do V4 nijak zapojovat. Ovšem článek upozorňuje i na fakt, který zde zdůrazňují velmi dlouho. Česká republika se obrací proti dalším zemím V4 již dlouhodobě, zejména v otázce trestání Polska a Maďarska ze strany EU se již minulá vláda většinou zástupně ústy Jourové stavěla pro sankce na obě země. I na to ovšem článek upozorňuje. A z čeho odvozuje již definitivní rozpad V4? Jde právě o fakt, že zatímco ostatní premiéři popřáli Orbánovi k vítězství, FIALA tak údajně neučinil. Cituji z článku. Maďarský premiér Viktor Orbán se opět vzepřel svým kritikům, aby přemohl svou politickou opozici a v nedělních všeobecných volbách zvítězil, nicméně řada vrcholných českých politiků výsledek vítá méně, což potvrzuje rostoucí rozkol mezi spojenci Vyšegrádské čtyřky. Na rozdíl od posledních maďarských voleb český premiér Petr Fiala Orbánovi veřejně nepoblahopřál. Před čtyřmi lety napsal, že Evropa by neměla ohrnovat nos nad maďarským vůdcem. Jeho mlčení po volbách vypovídá mnohé, O jeho současném postoji vůči Maďarsku. Článek navíc připomíná reakci na výsledek voleb ze strany předsedkyně sněmovny Markéty Pekarové Adamové, který Maďaři chápou jako oficiální signál k definitivnímu rozpadové čtyřky. Cituji: Maďarsko si vybralo svou budoucnost v nadcházejících letech, napsala na Twitteru. Je třeba to respektovat a zároveň mít na paměti, že velká část Maďarů chtěla zvolit jinou cestu. Budoucnost České republiky je ve spojenectví s partnery, kteří respektují stejné hodnoty a jsou si vědomi rizik, které představuje Putinovo Rusko, dodala. Toto vyjádření tedy považuje Maďarsko za oficiální postoj České republiky k Maďarsku a za nepřímé sdělení faktu, že nadále se již Česká republika nebude odtahovat od naší vládou tak bezmezně milované EU členstvím v nějakém separačním spolku. Článek se nakonec pozastavil nad tím, že z významnějších ústavních činitelů podpořil Orbána pouze v podstatě končící prezident Miloš Zeman a cituje tam i jeho blahopřání, které jste si však již sami přečetli v našem tisku, takže je netřeba ho reprodukovat. Každopádně předpokládám, že naše vláda si v tomto perfektně souzní i s Čaputovou a Maďarsko s Polskem nakonec rozdělí diametrálně odlišné postoje k Ukrajině rozpad V4, o jejíž existenci mám pochybnosti už nějakou dobu, tak bude zřejmě tímto oficiálně potvrzen. A opět připomínám, že článek zdůrazňuje, že zásadní podíl na rozpadu má právě Česká republika a zejména nová vláda. Na závěr bych ráda upozornil na to, že v některých diskuzích se objevuje názor, že v Maďarsku ani neví, kdo to Pekarová je. Věřte, že to ví moc dobře. Tato osoba je, podobně jako Jourová, v jejich médiích velmi často propírána a citována jako velká podporovatelka tamní pro Bruselské opozice. Vzhledem k tomu, že ovšem tato nepříliš bystrá osoba dostala jeden z nejvyšších sněmovních postů, všechna její vyjádření jsou v zahraničí brána velmi vážně. Občas si dokonce říkám, zda je premiérem korouhvička Fiala, nebo prodavačka mobilů Pekarová Adamová. Dnešní monitor skončí jako již mnohokráté komentářem Jindřicha Kulhavého. Chuť defraudantů válčit a utrácet je nesmírná. Poslanci parlamentu České republiky s výjimkou těch sedících v pozlacených lavicích za SPD Schválili výcvik ukrajinských vojáků za naše peníze v České republice. Rozpočet na tuto akci činí jednu miliardu korun. Tím bychom mohli dnešní článek ukončit, protože už jen tato samotná informace stojí za demonstraci, jejíž následky by měly být pro většinu poslanců a jejich stran fatální. Nic takového však nepřijde, takže alespoň pár věd přidáme. Dosud naše vláda s přispěním poslanců, neziskovek a médií poskytovala v České republice azyl těm, kteří utekli z Ukrajiny. Jedná se o mnoho žen s dětmi, také se spojily rodiny těch, kteří už v Čechách déle pobývají, dále jde o boje schopné muže neochotné pro svou zemi cokoliv ubětovat, přidali se i ekonomiční migranti a v neposlední řadě delikventi propuštění zelenského režimem z vězení s vidinou získání dalších bojovníků proti Rusku. Fiala jim všem poskytnul z pohledu českých občanů nadstandardní podmínky v podobě finanční podpory, mnoha úlev a pobídek, což zbuzuje u části našich občanů vztek. Přidejme toleranci vůči chování Ukrajinců u nás ze strany policie České republiky, přednostní vyřizování jejich žádostí na státních úřadech a například i vysokou zátěž zdravotnictví či školství způsobenou zvýhodňováním Ukrajinců. Jako rudý hadr nabíka poté mohou působit všude vyvěšované žlutomodé vlajky a rozšířená ukrajinština. A když vezmeme v potaz přibližování se našich norem nejskorumpovanější zemi světa, například v osnovách školní výuky, a srovnávání našich k zaostalým ukrajinským je třeba se ptát, zdali se tu někdo nezbláznil. Schválením výcviku ukrajinské armády u nás jsme se opět vzdálili od možnosti obnovení oboustraně výhodných obchodních a politických styků s Ruskem po skončení bojů na Ukrajině. Zatímco jiné státy EU, včetně Německa, Rakouska a Holandska nadále s Moskvou obchodují, Slováci, pobaltí, my a Poláci jsme záměrně postaveni do role politických štváčů a vytváříme válečnou schizofrenii. Pialova, pravděpodobně američany zmanipulovaná vláda, je k tomu vhodným nástrojem. Bohužel ke své ideologické pomatenosti má k dispozici i státní rozpočet a neustále z něj ukrajuje vysoké částky které by za působení neutrálně vystupující vlády šly do sociální či průmyslové sféry. Bohužel tomu tak není a zloději a defraudanti zaštítění většinou poslanců a senátorů za obdivného potlesku občanů nedávidějících principiálně Rusy, často díky působení pro amerických liberálních médií, nadále devastují naši ekonomiku. A to takovým způsobem, kterému se podivují i významní zahraniční ekonomové a novináři. Smutné na tom je, že se na této schodě podílí i téměř kompletní politické spektrum napříč parlamentem České republiky, výjimkou je SPD a zklamáním ano. Před prezidentskými volbami je to varování, protože i tzv. menší zlo Babiš zapadá mezi kandidáty pěti koalicí podporované tragičnost velmi omezené možnosti si vybrat neliberálního, neproukrajinského a politicky vyspělého prezidenta je zjevná a pan Bašta tak zůstává pravděpodobně jediným jménem, které odpůrcům vyzbrojování Ukrajiny zbývá, i když i Denisa Rohanová se proti podpoře války vymezuje. Bohužel zatím o ní moc nevíme a vyjadřuje se velmi opatrně až neviditelně. Oproti tomu Babiš opět nesklamal a ohnul hřbet a přidal se k pěti koalici. A s ním i všichni jeho podaní. Jde o velmi razantní varování, ostatně nezapomeňme na to, že to byl právě Babiš, kdo tu zavedl covidový teror a po vymyšlených vrběticích vypověděl velkou část ruských diplomatů. Už za něho se začala vládní nenávist k Moskvě prohlubovat a Fiala v ní jen pokračuje. Ptáte-li se na to, kde vláda vezme tu miliardu potřebnou k výcviku Ukrajinců k zabíjení Rusů u nás pořádaného, pak pro vás máme určitou zajímavost. Solárním elektrárnám platí EU dotaci na obnovitelnou energii, což je část zisku těchto podniků. Zároveň vláda stanovila nižší výkupní cenu za elektřinu dodávanou výrobci této elektřiny a zisk zdanila 60%. Co se tedy stalo? Stát v podstatě tímto ukradnul celou eurounijní dotaci na zelenou energii a snížil zisky majitelů solárních elektránen na relativní minimum. Samozřejmě se jim tento biznis vyplatí, ovšem už nezdaleka tolik jako jiným výrobcům elektřiny, například Česu. Je to jen ukázka, jak vážně je myšlena podpora zelené elektřiny v době, Kdy je třeba vycvičit u nás cizí vojsko? Opět jsme svědky střetu priorit dvou různých ideologií. A rozhodně ne Jde jen o střípek přístupu Fialy a pěti koalice k České republice. My je vůbec nezajímáme. To už je pro dnešek úplně všechno. Nep jsme na konci dnešní hodiny studiu Kalich svěřené. Pro dnešek tedy končíme. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se do pondělí loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.